takhle to je. Ne, takhle. Škoda, že točení samozřejmě pro nás mrzí, ale věřím, že to dopadilo nejenom vás, ale že to byli další sportovní, nejenom hokejový, ale sportovní fanoušky, protože ta hra, kterou tady máme, přesahuje hokejový rámec. Máme tady dva vítěze Stanleyova poháru, kteří právě teď přicházejí s tou krásnou trofejí. Tomáš Kamerle a David Krejčí, a tím pořádně zapesujeme, protože to jsou borci, kteří přivážejí do Kladna Stanley pohár. Boston Bruins, Tomáš Kamerle a David Krejčí, vítězové Stanley Cupu 2011, přivážejí tuhle nejcennější trofej právě pro vás, kladenské fanoušky. Tak jsme moc rádi, že se to povedlo, že i v tomhle počasí se teď můžeme kochat touhle nádherou. Můžeme si samozřejmě prohlédnout, můžete si nechat podepsat oba slavné hokejisty, oba vítěze letošního Stanley Cupu. A než se tak stane, tak si řekneme nějaká pravidla. Já kluky nejdřív přivítám. Davide, ahoj.